býval britským diplomatem. Byla to moje práce a já byl extrémně efektivní. Tato pověst mě doprovázela. Ale postupně se přiklonil. Moje důvěra ve vládu, moje politické vůdce byla navždy zničena. K myšlence anarchismu. Lidé mají fundamentální potřebu a právo na volnou kreativní práci a život, který si sami ovládají. Náhodný anarchista. V pátek ve 20 hodin na CS History.